Tak pojďme k zápasu. Asi to nebyl konec úplně podle představ. To určitě ne. Jako... Vedeme 3-1, dvě minuty do konce. Myslím, že to byly dvě minuty do konce. A... Já už jsem věřil tomu, že to prostě umlátíme, ale bohužel vyhraná bule, nevyhozený puk, pak ještě vlastňáka jsme si dali fakt faul dokonce, no, jestli bych to takhle zhodnotil, nevím, co k tomu říct. Bohužel je to škoda, já si myslím, že jinak celý ten zápas, když pominu ten poslední, ty 2-3 minuty jsme hráli slušně a šli jsme si pro vítězství, ale bohužel to už je několikátý zápas, co jsme zase takhle prohráli. Ty jsi zapsal minulý zápas Milník 100 zápasů v extralize za Kladno. Jak důležitý to je vůbec pro tebe? Tak popravdě já jsem o tom vůbec nevěděl, já jsem to viděl až tady na Kostce a vlastně po Brně mi to říkala manželka s rodičem, já jsem měl stej zápas za Kladno v extralize, samozřejmě je to příjemný a ani bych jako neřekl, že jsem toho tolik odehrál. Ve druhé třetině si zapsal gól, důležitý vyrovnávací v tu chvíli, ale bylo to trochu kostrbatý celá ta situace. Co bylo kostrbatý, asi jste pak viděli i moji radost po tom gólu, protože tam to bylo, já jsem se tam, nevím jak to vzniklo, Klépa střílel, nějak se to tam odrazilo ke mně. Já jsem věděl, že to prostě nemůžu dát čistě do branky, tak jsem to zkusil skrz brankoviště, jestli se to tam odrazí. Ku podivu to projelo prostě čistě brankovištěm ke Smolimu, který měl stejnou situaci, chtěl to taky hrát přes brankoviště, dostalo se to zase zpátky ke mně, a já jsem to tam prostě zase backendem zkusil nějak hodit a nějak se to tam odrazilo za brankovou čáru a jsem za něj rád, ten gol. Byla to i úleva, kdy předtím krátce stejeli dva na nikoho vlastně se Smolim a vlastně hlava vás jako vychytal. No tak samozřejmě to po takovýhle situace se musí proměňovat, jo. Bohužel já jsem to nedokázal zvednout ten puk a tak jsem to doufám, že takhle aspoň trošku odčinil. Pátek nás čeká dost možná poslední zápas naděje proti Boleslavi doma. Co velíš k tomhle celému týdnu přípravy? Tak máme, budeme se muset připravit pořádně na to Boleslav. Tam, jak jsi říkal, bude to asi poslední zápas naděje a budem určitě se připravovat jak videa, tak systémově na ledě, aby jsme prostě věděli, jak na ně a pokusíme se jim nedat nic tady.